Jak funguje prodej aut v době snad už konečně doznívající koronavirové epidemie? Probereme právě teď s generální ředitelkou skupiny autobazaru AAA Auto Karolínou Topolovou. Jak se chystáte na rozvolnění, paní Topolová? Dobrý den. Dobrý den. Vzhledem k tomu, že jsme byli po celou dobu lockdownu otevření způsobem, nebo nebyli jsme otevření, ale prodávali jsme online, firma se tady nezastavila a my jsme svoji nabídku 8000 vozů doplňovali průběžně a tím pádem jsme byli na otevření připraveni prakticky neustále. Auta jsou vyčištěná, vydezinfikovaná, naši pracovníci jsou pravidelně testovaní a používají ochranné prostředky. Vzhledem k tomu, že naše showroomy jsou prostorné a většina nákupů vozů probíhá stejně venku na čerstvém vzduchu, zákazníci se nezhlukují, nesrocují nikde, takže riziko infekce je naprosto minimální. Tomu rozumím. O jaké vozy je teď největší zájem? Lidé momentálně nejvíce kupují rodinné vozy, zejména tedy kombi a SUV. Je to trend období covidu. Prostě lidé volí místo leteckých zájezdů radši dovolenou vlastním autem v tuzemsku a k tomu potřebují hlavně auto s velkým vnitřním prostorem a objemným zavazadlovým prostorem. Pak taky kupují kvůli bezpečnému cestování do práce či k lékaři menší vozy nebo druhé a třetí auta do rodiny. To jsou takové ty hlavní trendy a také hlavní motivací zákazníků je uvědomění si, že cestování vlastním autem je v současné době jednoznačně nejbezpečnějším způsobem osobního transportu. Ještě nám povězte, jak je to s cenami? Jsou teď auta levnější nebo naopak dražší než před covidem? Ceny stoupaly celý loňský rok a podobný vývoj očekáváme i letos. Takže čím dříve si tedy zákazníci ojetý vůz pořídí, tím spíše to bude levněji než třeba až v létě nebo na podzim. A to by mohly být vozy nebo respektive ojeté vozy o 10 až 15% dokonce dražší než nyní. Říká generální ředitelka AAA Auto Karolína Topolová. Moc děkujeme za rozhovor, mějte se pěkně, naslyšenou. Děkuji vám taky.